Vítejte v pořadí na druhém koncertu speciálního turné po čertech velkého turné 30 letům skupiny Kabáta. Jak už z názvu vyplývá, opravdu je to turné speciální. 30 let jsme spolu vydrželi. Oslavujeme tedy 5 koncertama v Čechách. I tím tady u vás na Slovensku v Bratislavě. Díky za pozvání, byl to takový neplánovaný koncert, ale jsme nesmírně si toho vážíme a jsme šťastní, že i během takového výročí a takového turné můžeme přijet na Slovensku. Díky moc. Zazní písničky, 2 už zazněly, takže máme před sebou ještě 30 písniček. Vy se radujete. Průřez naší kariéry od první až po tu poslední, na to poslední CD, neříkám úplně poslední, ale zatím poslední CD. Takže pojďme hodně zpátky. Tak jdem, proč ne? Všechno to rozbije! Thank you.